Květoš má orgasmus z něčeho. Ne, když... Kamo, Ne, Květoš má Mě orgasmus. volají rošici. Jak ten Discord dělá ten zvuk. No co chcou hrošandí? Co? Co chcou hrošandí? Čus. Počkej. Počkej. Já na komu říká počkej, vole. Hrošanda. Co je? Hej, já jsem ne... Ta mrtka tepeřina, jako. Jo. Tepele. Jako Hulvacka 16! Jako, Uaaaaaa! co? Hulvacka 16? Hulvacka 16! Proč mě agresivně mlátit? Chytrolín. Chytrolín. Ne, Pem je chytrolín. V čem? Ale jako jsme dostali teď. V čem je chytřejší než ty? Doslova Pemka? nikdo není chytřejší než ty. Kde je Jan co? Muroň? A mě se nechce jít těžit. Však on nemůže teď reálně. Já vím, ale tak prostě proč? Mu budeš nadávat. To je prostě peršala, jako. Není se čemu divit. Ne, pičo Květoši! Tak, co si ještě tu... Kámo, dá? tak teď jsem se zesral. Ok. Teďka mi malem zhořel enrichment chamber. Fuj, tak teď jsem se zesral, kámo. Fuj, tak teď jsem se zlekl. Fuj. No, super, kámo, a mě zhořel heat generátor do prdele. Proč nedáváš větší pozor třeba? Dořel Honza taky. Honzo, čus. Konečně, ty kokote. Co chceš? Já jsem si po hym po tak dlouhé době připravený mluvit a najednou slyším. Jo, já se jdu taky vyserat. No. Jirko? Čau. Co je? Čus. Arrivederci. Co? No to líbil. What the fuck? Já jsem na prášky, už já jsem si měl píčo tomu. Mně nejde elektřina do krašlu, vole. Hej, víš co? Mi došly kabely, vole. Oni do píče. Tak já to nevím. Ještě sám, ty jdeš tam dolů. Počkej, to musím udělat. To chytneš, jdi do píči. No a ty... Děláš ty kabely? Jaké kabely do píče? Tak čekej, vole. Mám udělat fakt ty kable? Tak, vole, budeš chtěl mít všechno tady a budeš si vždycky přepojovat jenom ty věci. Ježiš, já ten kabel mrznu. A tak to ti stačí jenom natáhnout do nějaké tvojí sítě, která A neexistuje. na můžu jít své péro, debile. Fajn. Jestli jsi to klip, jak je zastřelím. Dej mi ten disassembler, dělej. Já vím, že jsem to udělal blbě, mě to až teď došlo. Tohle si tady rozbiju celou budovu, vole, protože nevidím. No jo, už první hlína, piči. Počkej, co zase dělám, vole. Hej, nesmí se mi, vole, do píči. Počkej, vole. Polož tady tohle jedno vajíčko na zem. Ne, co? Kajšel, kamo!
Vem si to do řítě. Ježí flesk. Kurva. Oni mi z té farmy občas vylezou, takže nespěte, jo? Jo. Ano, ano, ano. Běž tam. Ty jsi piča. Promiň. Kamo, vymrdaný vesnič, pičo, můžeš spolupracovat, ty. Vyvraj nambo! Vymrdanec, kámo, ty... Ne, já na tebe dám náladu, kámo, zelenou oký, vole, kokot. Takže počkej, já se jdu podívat. Prostě vyhřeju. Vyhřeju. Ne, ne, ty musíš první vzít piece of dark metal, Jo, toho udělat craftingu. file a to můžeš dát jenom do blastfurnaceky, no. O, Jo, tak to už mám dobré. kde? Tu je imbecil. Proč? Nevíš náhodou? Takové, je to kulaté, vole, já nevím. Dává se to na pizzu. Něco, Není to anglicky, je to pepperoni. to začíná námo, vole. Wow, Co je? teď jsem se dosrok, ale ty si to přímo přede mnou zase postavil. Mauka. Kamo. O, co? Promiň. Tam je ty věci. Jestli tu. No zadívej. Děkuji. Tak toho mám rád tím pádem. A děkuji. Co to je kámo tady za... Ty bych díval na TikTok. Nebudu se dívat na TikTok, budu se dívat na TikTok. TikTok máš Udělej rád nějaký přece. infused alloy, já nevím, kde tady máš, vole, to. Ty jen, že ty jsi mi oslavnil ten redstone, že jo, ten. Já teď nemám žádné redstone, jo? Tak proč prostě to nedáš do toho druhého metalučik infused, který teda do toho třetího, který tady máš? Protože tam mám ještě obsidian dusty. No a co? Šikanuješ mě. A co to je za... Ty jsi kokot, kámo. Ještě jednou. Ty jsi kokot. Ještě jednou. Ty jsi kokot. Ještě jednou. Ty jsi vyjebaný píč. Slyším. A jak z tebe taťka? Nádherná. Počkej, mě zajímá. Kolik? Srdíčko. Kolik? Srdíčko? Jo. No, protože ono to je v tom, té tubě zas. Jsem chuja. A co teď s tím? Kurvo, to zníč a polož to. Ne! Aha, tam je to polonium, že? Ty jo, ty vole. To je malinko. Chceš to To mám riskovat? vyrobené hned. Jo. Teď ti ukážu, jak rychle to vyrábí polonium, vole, se pojebeš. Počkej, nenič to, vole, teď to bude Já radiace. to není čím. Jak se jmenuje ta sračka, kde se vyrábí ten mecha suite a tak? Crafting table? A tam jak se přidávají ty moduly. Modification station. Jo, díky. Že... Lepší je si udělat víc pump, než upgrade, podle mě. OK. Nechce se mi totiž vytvářet speed upgrade.
A když tam jsou pumpy, tak je to hezčí, než když tam jsou jenom speed upgradey. V čem je to hezčí? Co? V čem je to hezčí? Víc z pozemku. O jeden blok. No. Proč mechanical pipe? Proč to nemůže být něco jinýho? Nebo jakože všechno úplně stejný tvar? Co? No? Proč to nemůže být? Když má stejný tvar. Pane bože. Ježíš, já jsem se kopal zase nějakou hroznou. Tady je! V tu chvíli jsem opustila myš a nějak jsem to nepytla.